šanci. Na okamžik, já si tě na okamžik řeknu, pojď mezi nás, pojď mezi nás, aspoň takhle. Přátelé, já tady mezi námi speciálně vítám tohohle člověka. Já, abych nedělal reklamu, tak ho nebudu jmenovat, ale řeknu, že před 20 lety to byla tak nádherná Ježíbaba, která od té doby neměla v období, já tě tady vítám, kamaráde. Od té doby se nezměnila. A děkuji ti, že přišel, díky. Neměl jsem čas už připravit, ale... Bylo to hezký, bylo to fajnový. Takže ještě chvilečku strpení, ale pak už teda opravdu pojedeme na ostro. Děj se, co děj, pojedem. Kde by to se nějak nedostali. Tak jdeme na to. Ahoj. Tady vidíte, že prostě zkonstruovat něco takového je docela dost technický odstřel. A teď si, přátelé, vyzkoušíme po druhé plyňákové obyčová princip automatické otáčecí tribuny. Automaticky se všichni otočte a dívejte se na druhou stranu, to je ono. Mnozí z vás víte, co ode mě můžete čekat, tak to vysvětlete těm ostatním. Ale počkejte si, schválně si počkejte až na konec. Pak bude to překvapení. To teprve uvidíte. Vypadá to, že jsem asi nemohl, jo, ne? Nikomu se to nepovedlo, protože mi asi tak akorát mě, hele. Teda lidi, já vám řeknu jedno.
jsou tady tři plavidla. Ale je to taková paráda, jako to byla před 20 lety. A já si myslím, že kdybychom si tohle za rok zopakovali, že by to bylo ještě lepší. A proč bychom to neudělali? Proč bychom neudělali takovou nesrandu? Kdy máme příležitost takhle se sejít prostě? Je nám tady mezi sebou dobře, je nám tady fajn. Takže co říkáte, uděláme to za rok znova? Výborně, já vám všem děkuju za podporu. Ještě jednou. Jménem České společnosti cimrmalologické oblast Novobyžovsko, nezávislá, nezapsaná, neregistrovaná společnost, chci strašlivě poděkovat panu Filipu Schovánkovi a jeho kolektivu z Městského úřadu v Novobyžově za jejich absolutně špičkovou a neocenitelnou pomoc. Děkuju! Děkuju vám všem, díky! To by byla taková hezká tečka za tím naším případem. Tačku. Je taky. Na třetím místě dnešní po 20 letech obnovené novobyžovské heckyády se umístila posádka Prosečnic. Děvčata, tady máte krásnou cenu. Ještě mě neutíkejte, jste pořád tady. Tady máte krásný ručník. Ale děvčata, vesty samozřejmě. Samozřejmě vesty, ale... Tati, pojď. Pojď, tati, nedá se nic dělat, prostě. Musím to dát teda tobě. Takže to je třetí místo. To jsou Prosečnice. A ještě dostanete. Ještě dostanete hrnek od Městského úřadu v Nové Bydžově. Jehož neocenitelná pomoc byla součástí dnešního dne. To je třetí místo Prosečnice. Děkujeme, holky. Druhé místo. Improvizované vodní sáně. Posádka pan Filip Schovánek a jeho alternativní pohon. Druhé místo. Pan Tomáš Čerich, dobře. Ano, oba dva. Takže dostanete ručníček, ještě vestičku slušivou. Jo, dobře. A ještě dostanete krásnou flašku rumu, která určitě přijde vhod po té krásné koupeli. A je tady první místo, které si myslím bez zasloužení podnáší dětské hřiště pana Rosulka a jeho kolektiv.
Takže přátelé, pojďte si pro vícenění. Tak kamaráde, tady máš pohár. Takhle máte vesty. Ještě dostanete hrnek. A já bych musil pana Rosulka, aby přišel. Pana Rosulka tady máme speciálně. Abych mu to nedával. Dostaneme ručničky. Kdo ještě byl v týmu? Vadíme, tady ještě byl. Kdo byl na palubě, děti? Tady, malé. A ještě tady dostanete diplom dneska, to je pro vás. Vyhlašujeme zvláštní cenu za nejlepší umělecký dojem pádu do vody. Bude oceněn pan Jakub Strnka. Zvláštní cena Novomíšovské jary 2017 pro pana Jakuba Strnku za umělecký dojem pádu do vody. Děkuji. Kubo, ukaž si ještě pořádně. Co? Tak si najdi dědu. Ale jo, ježiši, nehoďte ho. Tak děkuju. Když přijde, tak skočí. Ještě Strnka, co tam mám? Tak, pan Strnka na scénu. Když už tak pořádně. Je, to je. Pan Jakub Strnka a zvláštní cena Novomíšovské letské jary 2017 za umělecký dojem při pádu do vody. Tak, mamba. Tyle, vypadá to, že to je konec. Ale není to konec. Já jsem vám slíbil, že mám pro vás nakonec překvapení. Takže já vám to překvapení teďka prozradím. Prosím vás, pojďte všichni sem. To je šmajdání. Pojďte všichni sem, prosím vás. A podívejte se tamhle nahoru. To je nádherný pohled. Už to tady jednou bylo a já bych sem chtěl, aby to tady bylo znova. Dobití Metličanského štítu západní stěnou. Jestli by se nám to podařilo, já bych to naplánoval na letošní prosinec. A kdyby se nám to podařilo, bylo by to, myslím si, docela pěkný. Takže věřte, že pracuju na tom, aby se v prosinci letošního roku uskutečnil druhý historický ročník dobití Metličanského štítu západní stěnou. Podívejte se tam nahoru, je to krásný a až tam budete, bude to ještě hezčí. Takže já vám všem strašně moc děkuju za to, že jste dneska přišli, za to, že jste tuhle akci podpořili a že nám tady bylo tak pěkně.